Kdo to otevírá? No? Myší, vezmi, v tom klikni pravým, než další otevřít. Klikni pravým, klikám levým a otevírám. Click here. No tak co je to tady stop? Ukaž to? Ale už se mi to jednou stalo. Už se mi to jednou stalo. Dobrý den. Milan. Slop. Slop. Svát nebo svod? Včera byl svát. Čo, pust to ručně, ne, vole? Vezmu, zmačknu play, je to, ne? No, a nic. To máš DVDčko z avionu? Z avionu? Ne, jako ty jsi blázen. Ne. Tak já mám z avionu. Zkus play. Zavrknu myš a zkus play. Zahoďte klíč. Takže báň. Nevíš, co je play? No to slop. Ještě trošku, no. Chceš ještě ty 4 deci? Máš mírku? A to načetl právě. Dobré. Když to jde doprava. Chceš tam cukr? No, Lec si tam dám. až ukaž šipku? Ukaž šipku? Prosím tě, netoč to! Udo, netoč to, ty. Musíš na to tak. No tak to je jenom. Čistá. Tak ovladače můžeš mít maximálně 30 cm. Ano, pojďme do piče pomoct, ne?